Tak jo, přátelé, kamarádi, je na čase vyhlásit zápas našeho promotéra a mého synovce. Takže jako první prosím velké potlesk a přivítejte Artur Lisa. Tak a ještě poprosím o potlesk pro jeho soupeře a tím je dneska Roman Pražák. Thank you.
Tak jo, stalo se to, co vidíme v páci, nejradi Romanoviču po uloktu, takže 3-0 vítězí Artur Lisák. Ruka všude mě bolí. Myslíš se?